Takže ahoj, přátelé, dneska bych vám ukázal takovou věc, kterou jsem si koupil jako malej, takže to je 40 let zpátky. To je hrozný, to je 40 let zpátky. A je to taková kožená jakoby kniha. Ona je ta kůže, tadyhle vlastně má vylisovaný takový motiv, takže vlastně to tvoří knihu, tak ten si napsal na telefon, protože je to vlastně takový telefonní seznam. Tady máme SOS a tady máme při nehodě a máme to tady i německy Beim Unfall. Takže se podíváme, o co jde. Tady je vlastně dřevěný vlastně jakoby ta kniha. Jinak je to docela silná kůže. A my můžeme vyndat tadyhle tu přední část. A tu, když takhle otevřeme, tak je tam taková harmonika papíru. A na tom papíře, mě to jde špatně odevřít, máme svoje hlavní iniciály. Máme tady jméno, máme tady adresu, telefon, při nehodě, máme tady krevní skupinu, máme tady tetanus, máme tady diabetes a máme tady různé. Všechno je tam vždycky česky a německy, protože samozřejmě, že angličtina se u nás v té době ještě tolik neuchytila. Takže to je jedna část. Je to takto v kůžičce zabalené, ta harmonička. A druhá část je tady dole, kdy vlastně takhle vytáhneme ven knihu a ta kniha je vlastně telefonní seznam. Opět je to harmonika. Já ji také roztahnu. A máme tady na stránkách jednotlivá písmena abecedy. A tam si můžeme zapisovat telefonní čísla nebo cokoliv jiného. Adresy třeba nebo něco takového. Takže tohleto je nějaký rok 80, bych řekl. Je to taková SOS, jak bych to nazval, SOS kniha, kterou já mám, vlastně teď jsem ji našel po letech, chci si ji nějakým způsobem vybavit, nebudu tam mít samozřejmě adresy, protože to už je dost nepodstatný, budu tam mít nějaký jiný, asi důležitý věci. A tadyhle by mohlo být to o mně, jak jsem tam už psal, nebo ukazoval, jak tam vlastně píšou na tom, na té harmonice ty různé údaje, což je docela dobrý mít u sebe údaje o sobě, o tom, na co jste alergičtí, jakou máte tu krevní skupinu, jestli jste diabetik nebo nejste, případně když jste byl očkován na tetanus, aby se vědělo při případě nějakého zranění nebo podobně. No a takhle nám vlastně zbyla ta kniha, ona je, jak je vidět, dutá, tam byla vsazená tato část a